všichni vítejte u dnešního videa a v dnešním videu tu mám Áďu. Ahoj. A bude to Nikdy sem. A budeme to hrát na prsty a pak na facky. Jenom bych chtěla říct, že neporušujem jako žádný nařízení nebo takhle, prostě jsme jenom ve dvou, máme roušky a tak, takže jenom kdyby vás jako napadlo to nějak hrotit, takže tak. Takže já tady mám otázky na mobilu a tak no. Nikdy jsem omylem hlavou nerozbil lustr. Na lyžáku. Já jsem dám to video. Ale nerozbila. Nikdy jsem neudělala Sněhulákovi prsa s... Udělala? Já ne, a já nemám prsa. No já taky. To jsme dělali s taťkou, když jsem byla malá, to udělal ta, a no, to udělal táta. Jako jo, ale já jsem ho potom napodobovala, takže já jsem to dělala taky. Nikdy jsem si do čaje nedala místo cukru sůl. Já do školy a já, ona mi ten čaj dělala mamka jako mě do flašky a dala mi tam cukr a já jsem chtěla víc, tak jsem si tam prostě nasypala a já myslela, že to byl cukr a to byla sůl, mě ale úplně tunu. A potom já jsem to ve škole musela jít vypnout do umyvadla, to nešlo spolknout a všichni se mi dívali, co dělám. Nikdy jsem nic nezbírala, například známky. Sbírala. Kamínky. Já jsem sbírala taky ty filikoničky, tak jsme to porovnávali. To jsem taky, a já, no a pečopák, já jsem sbírala hodně věcí. Nikdy jsem si nepodala ruku s celebritou. Nevím, jestli se třeba Janek Ledecký dá považovat za celebritu. Jo. Nevím, jestli podat ruku, jakože to bylo taky, že... Tak podat ruku jako... No, ale jakože... No a teď si musíš dát prst domů, protože já jsem celebrita. Nikdy jsem neulovila živou rybu. Ulovila. Jo, já jsem ulovila štiku. Štiku a kapra. Jo, já taky, a i cejna. My jsme s taťkou jezdili hodně ryby, takže já jsem hodně jako ulovila. Nikdy jsem si nevyrazila dech. Vyrazila. Vyrazila, no, takže já si dávám já jsem se třikrát vyrazila dech. Počkej, musíš tě víc. Nikdy jsem nevyrazila na nákup omylem bez peněz. Ne, ale stalo se mi, že jsem u pokladně zjistila, že mám málo peněz na ten nákup. To se stalo milionkrát. Nikdy jsem se nevožrala. Ne. Ne. Nikdy jsem nenatočila vlog přes Google mapy. Ahoj Áďo. Ne, protože ona mi psala. Když si natočím už nějaký video a já že, no nějaký plánu a já že říkám, že nevím jaký a mna. Nikdy jsem po bytě nechodila s botama od bláta. Ne. Každý chodil. Já ne. Jo, určitě. S botama od bláta, po jo. Bytě. Jo. Už by šla v botej. Nevím. No já ne. Určitě jo. Nikdy jsem nejedla žádné zvíře zaživa. Co? Já jsem jednou snědla žížalu. Tak to já ne, a to hodně dětí, já, fuj, ne, já bych to ani jako malá vůbec nic a pak jsem snědla klíště. Aha. Zaživa. Ale mouchu jsem snědla, že jo, to ti vlítne do týtky. No to já taky. No, a to tak počítá se to. Asi ne. Tak ne. Nebo jako jo. No taky. Nikdy jsem si neskazila účet s tím, že jsem se vlastnoručně ostříhala. Ne. Ne. Ježiš, já jsem si ale jednou jako malá jsem si prostě jako by tak chtěla vždycky takový malinký pramínek a ostříhala jsem se a potom to rodiče našli v koši a šli za mnou, že to má rodiče na to nikdy nepřišli. Ne jo. Nikdy jsem nedokázala nejíst víc jak 24 hodin. No já, co? Já nevydržím nejíst ani 2 hodiny. No to já taky, ale já jsem musela, když jsem šla na tu operaci. A to je pravda, já jsem taky byla, já jsem byla na to. Možná to nebylo asi, ne to ne, to nebylo 24 hodin. Já jsem byla na řezání mandlí nosních a krčních, ale to nebylo 24 hodin asi. Já jsem byla no, na plastice. Uší, abyste se nevěděli. Nikdy jsem neprojížděla své kamarádce nebo svému kamarádovi mobil, aniž by o tom věděl. Nikdy jsem se po 12. roce nevyčurala do bazénu. Jako... Já jsem vždycky já jí prostě z bazénu. Ale teď už to nedělám. To... No já taky ne, ale jako... Nikdy jsem si během sprchování nepořídila selfie. Jo, ale ty nemáš, takže já to mám zase tak.
No, tak... Ale jako ne, prostě ve vaně, jakože když jsem se koupala, ale ne, jakože prostě tam obličeje. No. A nikam jsem to nedávala. To bylo málo. No, to bylo málo. No tak jako... Ještě jedno. No. Nikdy se nedostala takový záchvat smíchu, že by trval déle než půl hodiny. Ale to netrvalo půl hodiny. Myslím, že ne. Já myslím, že netrval. To trvalo třeba reálně tak 15 minut, ale já už jsem nemohla dýchat. My jsme prostě chytli u Ani hrozný záchvat smíchu doma. Ona by si šla lehnout k nám na podlou. Jo, výbak. Já jsem prostě musela od Ani pryč, aby jsem konečně se mohla přestat smát. Já jsem tam za ní pak přišla a pokračovala. Tak. Nikdy jsem nezažila, že by na mě byl nějaký učitel zasednutý. Ježišmar. Nikdy jsem nebyla s nikým rozsazená. Já, ale jakoby na Game Plus ne... Ty jsi byla kde? Však jsme byli rozsazený od sebe. Kdy? O, třeba o fyziku. Když sedíme pořád spolu. Byli jsme rozsazený. No prostě s Áďou, tamtou Áďou, jak jsem s ní točila videa, tak to jsem byla taky jako hodněkrát na nás učitelé řvala, ale asi jsme nebyli rozsazený. Ale se Štěpou jsem byla, s druhým Štěpou. To jsem byla na základce, ale jo, ježiš, no, ona mě byla zasednutá, ta učitelka, ona furt na Štěpu Štěpánko na mě natálo. Nikdy jsem si se spolužákem neprohodila písemky, aby jsme si tam něco doplnili. Fyzika, to jsme dělali spolu. Jo. Hodněkrát, ale... Máme úplně skvělý fyziky v tomhle, jakože... Jim má úplně jedno, ona dá si test a dělejte si, co chcete. Nikdy jsem ve škole nespadla ze schodu. Počkej, to jsi... Ale to spadla i Áďa, i ty. My jsi spadla... Oh, já vždycky... Nešla jsem... Ne, s tebou jsem nešla. Já jsem s Marky. Jo, Marky. Jo. Ty jsi nikdy nespadla. Spadla jsi na schodech teda. Já nevím, jestli jsem spadla na Gimple nebo ne. Spadla jsi na Gimple na schodech. Já si to moc dobře pamatuju. Tam dole. Terci, jo. Tam i nahoře. To byl v jeden den a pak jsi spadla dole a potom jsi spadla i nahoře, úplně tamto. Ty vlastně nepamatuju, ale jo, vím, že jsem, ale nepamatuju si ten moment, ale jo, spadla jsem určitě. Nikdy jsem si nic nezlomila. Já jsem si zlomila ruku, takže jsem spadla z gauče. Nikdy jsem od nikoho ve škole nedostala milostné psaníčko. Já jo, já na základce. No tak na základce asi tak. Já přemýšlím jak ještě na Gimpu. A na základce asi jo. Jo. Asi určitě. No tak mi nejde první. Já se bojím, to je nepříli. No nevím, tak můžeš. No, to byla malá věc. Ještě jedno. To tam nedá. Já se strašně bojím, že dělám velkou, jakože. Já taky bojím, no. Já nemám moc ten cit v té ruce. Ano. No, ale tak to... Jo, au, tak to bylo. Ty jo. To bylo tak podobná asi. Asi jo. Nikdy jsem si sám nepodepisoval úkoly nebo věci do školy, kdy byly potřeba podpisy rodičů. Diktát. Nikdy jsem nemusela platit celé školní učebnice, které se měly vracet. Ne. Ne. Ale potom mi budu letos platit. No. To tam radši nemůžu dát, nikdy jsem ve škole nespadla ze šidla. Proč to tam nemůžu dát? Spadla si někdy ze šidla. Já jo. Jedno. Já si taky. Nikdy jsem neničila lavici svými malůvkami. No tak ty... Jo, já jo. Já to nevím srovnat. No to mám takhle. No tak já taky. Já, ale jakoby ne, že ničila, ale tak... No ničila. Ale kde? Na fyzice. Já si pamatuju, že ona tam úplně rozdělovala celou lavici. Jo, protože tam byla jedna úplně splesnivá, celá rozdělovaná, tak já jsem tam udělala, protože takhle máte stůl a tady máte jakoby tu vrstvu a ona tam byla odklíplá a pak tam byla ta vrstva. Takže tam nějaká díra, tak já jsem tam dělala rakografii do toho. No, ty jsi tam pak napsala miluju. Nikdy mě nikdo ve škole neplácl po zadku. Mně ne. Ty máš taky. Mě nikdo neplácl. Tebe nikdo neplácl po zadku. No ve škole ne. Já nevím, asi ne. Nikdy jsem ve škole nikomu nesnědl svačinu. Ježíš, Ani se furt jedla první, ona mě propak řvala, byla na mě hnusná, asi to vždycky jedla. Já jsem nikomu nejedla svačinu. Já jo, no. Ale jako ne, že by jsem jí stejná, ale jedla jsem. Nikdy jsem o školní hodině nejedla nic pod lavicí. Ježíš, pořád. Já jim pořád. Jo, takhle počkej, já tak. Mě to nedošlo, že myslím, že tam něco najdu a pak to... Ježíš, pořád. Nedáme takovou úplně malou. Dáme navzájem, ne, dám takhle. Já se ale...
zkusit, nedáme tak jakože takovou to malou, jo? Ale větší. Jakože dáme větší. 3, 2, 1. Však jsem se tím vůbec nedotkla, ty mě taky. Však já jsem to necítila, ona udělala takhle. Ale ta to byla jako celkem pluská, taky to nebylo, tak. Jo? Tam to bylo, aby... No tak to, jo, to byla ale peska, dobrý. Takže se vám video líbilo, už tady jdou zase nějaký jakože lidi, takže to vypneme a uvidíme se u dalšího videa, jestli chcete další videa s Aně, tak pište do komentářů a mějte se hezky, ahoj. Počká, tam není vůbec vidět ta řeka, tak kde jsme se sedli k tobě na zahradu, ty vole. Tam má takovouhle, než se sem dokoulí, ty vole, tak už bude mít dotočeno. No já jsem jim dostala, co? Celkem. Ne. Na ty budeš mít tolika výřezů. Ne, jak tomu říká. Výstřihu. Ježiš, koukej, jsme byli na tamtom, ty taková golden hour, koukej. No a my jsme tady ve stínu. Nikdy jsem nebyla.